kdybys žil po druhý, čím bys byl? Kdybys žil po třetí, čím bys byl? Ivana Frančová, Frenčta. Ne, rozhled podrobí. Iva se právě připravuje na start kategorie MA3. Řekne druhá redaktorka. Ježiš, redaktorka má indisponovaný hlas, protože jsem včera celou cestu musela zpívat 200 písniček až sem. Nemáme rádio, takže jsme museli zpívat sami. Kdybys žil po třetí, čím bys byl? Byl bych dál tím, co jsem, a co víc chtěl bych jen, když mi dá slunce mít dobrej den. Dobrej den, slunce dává, a před očima káva vyrůstá. Kdybys žil po třetí, kam bys šel? Proč jen chtít pořád víc, to má svůj rub a líc, co chceš mít, nestojí vůbec nic. Dobrej den, slunce dává, a před očima kráva vyrůstá, vyrůstá. A ty rád třeba pěstí, jak kousek toho štěstí dojistá. Kde chceš stát a jak dál vůbec jít? Nehledám ideál, pro něj žít bych se bál, proč bych sám sebe jen předstíral. Dobrej den,